Takže ahoj, všichni vás zdravím. Tohle je první let's play a v tomhle let's play bych vám chtěl ukázat, jak se vlastně hraje Minecraft pro úplné začátečníky. Takže zatím jsme mohli začít hru pro jednoho hráče. To tady nemusí vytvořit nový svět, to můžeme nechat přežití a vytvořit nový svět. No teďka tvoří mapa. Dá se tam samozřejmě nastavit jenom plošina, ale lepší je to normálně. Tak, teďka bychom se měli objevit. Chvilinku ještě a už budeme hrát. Kdyby se to seklo. Tak, už hrajeme. Tak vidíte tohle na Minecraftu. Tady jsou, jak vidíte, krávy, ovce, je to udělaný jako dobře ta hra. A vždycky bychom měli začít tím, že nakacíme dřevo z těchto stromů, můžeme to ničit čímkoliv. Samozřejmě je na to lepší sekera, ale to se naučíme až potom. Prvně si takhle nakácíte dřevo. Toho dřeva musíte co nejvíc. A já to dělám tak, že skácíme jeden strom, druhý, třetí, tak ještě další strom, tak mám to. Tak teďka si z toho vykraftíme takovéto, stačí to dát do toho. Pak je takto složíme, jeden, druhý, třetí, čtvrtý a nám tohle, na to klikneme levým tlačítkem a máme crafting. Pravým tlačítkem ho položíte na jakékoliv pole. Pravým ho otevřete a zase dáte dva bloky pod sebe a máte tyčinky. Zase dáte dvě pod sebe a dáte si jeden, druhý, třetí a máme sekeru. Tak, to rozbijeme. Všechny menší levý, vyhazují se levý takhle kvéčkem, a nevím, jestli mi teď to bude lépe, jakož máme už sekeru. Pro ty, co to začínají, ještě je lepší takhle na začátek, když někde poblíž uvidíte ovce či krávy, tak je zabijte hned, anebo já si udělám meč teda. A protože budete potřebovat, jak vidíte, tady takhle, i toto, co je tady, tak to jsou životy a to dole, to vám ubíhá, to je jak potřebujete jíst, takže když takhle vidíte nějakou krávu či jakékoliv zvíře, to zabijete a máte jídlo. Tady je ovce a tady máte vlnu a to z toho si pak vytvoříte postel a nebudete muset přes noc jenom tak stát. Ale a jako čekat, než se zmizí zombíci, ale přespat to. Noc, už máme druhou, stačí 3, už máme 3, to by mohlo stačit. Tak jdeme zase na nějaké dřevo. Jako já osobně, když jsem začínal, tak mě to nějak nebavilo, moc jsem to nechápal, tak snad vám k tomu nějak pomůžu, aby vás to hnedka začalo bavit. Že jsem později zjistil, že je to vážně úžasná hra. Je to dobře udělaný a je to už nějak starý, jakože hodně lidí to zná. Takže se koukneme, kolik máme dřeva. Nevím, no, takže... Tak... No, to asi ještě málo, děláme si jenom malý domeček. Tak a na začátek potřebujete fakt hodně dřeva, jako to je fakt hodně důležitý to dřevo. To budete vlastně používat skoro celou hru i jakože u konce, až budete jako fakt už dobří, budete mít diamanty, to až jako za dlouho a tak i tak budete používat pořád dřevo. Tak začneme stavět dům, jakože začínáme, takže postavíme jenom takhle malý.
teďka uděláme aspoň minimálně, musíte udělat 2 bloky do vzduchu. Abyste to se tam mohli aspoň pohybovat v tom domě. Pravým tlačítkem umístíte bloky, to jsem vám říkal. Tak. Tak měli bychom postavený dům, ale ještě nemáme střechu. To nám asi nevystačí dřevo. Nebo jo? Ale i tak třeba dřevo budeme potřebovat, nevystačí nám ani. Tak a stejně budeme dělat dveře a ty uděláme někde tady, tak rozbijeme to. A kácíme si ještě pár dřeva. Takže a tady vidíte, tady to jste si asi všimli, že na začátku to je všude tráva a z toho padají takovýhle semínka. Už mám 2 a to se pak zasadí a je z toho obilí. Tak je to pěkně udělaná hra totiž, takže to tam takhle všechno je. Takže tady si umístíme, vlastně to bude náš dům, takže tady si umístíte crafting box třeba. Ten taky používáte, věc, kterou používáte celou hru. A nadále taky důležité udělat takhle tyhle 6 rámečků a budete mít dveře. Dveře je lepší položit zvenku, ať to trošku vypadá, tak už máme postavený malý dům. Tak, jak vidíte, tak je to takhle udělané dobře. A jako další věc bychom si měli udělat další craftění. Uděláme si to aspoň 2krát, můžete dát i více bloků na sebe. Pravým, tak to vkládám vždycky pravé tlačítka a vložím. Vydáme si to a uděláme si lopatku, ta se craftí takto. Všechny takto, jak craftím, najdete na Minecraft Crafting Wiki. Tak máme lopatku a budeme se kopat do země, protože tam máme kámen. Nemusíte se kopat, stačí někde najít, ale ať to nehledám zbytečně, tak se takto zakopu do země. Tak. Tady už vidíme tohle, jenže nemáme krompáč, takže se budeme muset vrátit. Tak, skvěle. To zase dáme takto a 3 nahoře. A máme pěkný krompáč. Tak, tady. A vykopeme si kámen, z toho si uděláme další nástroje a tak to budeme pořád pokračovat. A budeme se dostávat do craftit, a potom budeme získávat iron a základy takové a pak už si toho naučíte mnohem víc. Tak, super, to by nám prozatím stačilo, my se můžeme vrátit. Tohle je hlína, to co koupu, to se kope lopatkou, kámen, irony a tak dále se kopou krumpáčem, dřevo se kope sekerou a mečem jenom zabijíme. Takže dělá se to úplně stejně, akorát, že je to z lepšího materiálu. Vidíte, krumpáč máme. 9 kostek se mi hodí, uděláme takto kolem, dokola, vystavíte takhle a máte bednu. A do bedny si můžete dát nepotřebné věci. Takže tohle jabko, to je na jídlo. To nebudu potřebovat zatím. Vlnu si udělám postel později, teďka mám málo dřeva. To si zasadíme třeba, až budeme dělat zahrádku, kůže. Z toho si můžete udělat kdykoliv brnění nebo boty jako obranu, ale nikdy... ale musíte jich mít víc, já toho mám jenom jedno. Tady mám hovězí, to je další na jídlo. To je hlína, kterou můžu stavět a ostatní věci, už jsme si říkali. Tak, jak jsem říkal, už máme málo dřeva, takže vlastně jdu zase, jak jsem říkal, to budete potřebovat pořád a docela dost. Takže je lepší mít toho dřeva více, ne jen to, kdo potřebujete. Takže zase to je dobře udělané, že tady ze 4 bloků udělám 16, že to není zase tak jako těžký.
A uděláme si tu postel, dáme 3 bloky dolů a 3 tady. Máme pěknou postel, pravém si ji položíme. Nesmíte ji položit takhle, protože ta postel se staví takhle. A tady je zeď, takže musíme takhle minimálně. A máme to postel. Jako, zvládli jsme to docela rychle, ještě se nedělá noc, takže bychom mohli zkusit něco najít. Třeba nějakou jeskyni, ve které bychom začali těžit. No. Prasata, to se hodí, z toho je maso a to se dobře najíte. Pojď sem, zmetku. Tak, mečem, když máte, mu dáte čuníkovi 2 rány, pokud ne, tak se to zabíjí špatně, takže doporučuji udělat meč. Můžete ho samozřejmě zabít takhle rukou, protože mi teďka křipl meč. To je taky věc, kterou jsem vám zapomněla říct, že ten meč se může kdykoliv rozbít. Jak vidíte, tak tady u sekary, tady vidíte takhle, že mám oranžovou čáru, když je to plné, tak je to prostě plné, vám ukážu. Tady u toho krompáče nevidíte, tady dole nic, když takhle něco rozbiju, tak už tam vidíte čáru, podle které poznám, jestli je to rozbité či ne. Vidím, že se stmívá, už bych neměl být venku, jelikož za chvíli přijdou zombie a nestvůry, takže rychle do našeho domečku. Tak. Takhle chodíte a pokud zmáčknete 2krát svou V, tak poběžíte. Až skáčete, tak jste ještě rychlejší vlastně. Vidíte, začíná noc. A dávaj, právě že musíme, od toho máme tu postel, když se vyspíme, tak bude hnedka ráno. Ale já bych vám chtěl ještě předtím ukázat zombie. Pavouci, skeletoní a zombie normálně tady bývají v pekle, pak to až dál. Budeme mít prasečí zombie. Zní ten název trochu směšně, ale jsou to normální zombie. Já vám ty zombie asi neukážu, ty žádný, jako pokud zmáčknete F3, tak takhle stopujete zombie, vidíte tu čáru a ukazuje vám tam vlastně na kolikátým bloku stojíte ve výšce a tak. Tady nevidím žádného zombíka, abych vás rád naučil, co to tam udělá vlastně, když vidíte zombie, ale tady není poblíž. Nevadí, takže teď se vyspíme a bude den hnedka, jak se vyspíme. Tak, vidíte, jak je už den. Tak, to by mohlo zatím stačit. V dalším díle si uděláme okna, budeme přetavovat, crafting pece samozřejmě, ve který se to bude všechno překraftovat a pokusíme se najít iron. Takže ahoj.